Poštolka obecná je menší dravý pták z řádu sokolů s rozpětím křídel 68 až 78 cm. Samec má modrošedou hlavu a ocas s černým příčným pruhem na konci. Vrchní část těla samce je červenohnědá s tmavými skvrnami. Hruď má žlutohnědou také s tmavými skvrnami. Samice má hlavu i hřbet rezavohnědou s četnými příčnými tmavými skvrnami. Na ocase má několik tmavých pásků s nejširším posledním. Spodina těla je stejná jako u samce. Mladí ptáci se podobají samici. Samice je větší než samec, někdy až o jednu čtvrtinu. Obývá otevřenou krajinu se skupinami stromů nebo alejemi a okraje lesů. Poslední dobou se větší část populace poštolky přestěhovala do měst či jejich blízkosti a naučila se k hnízdění využívat převážně vyšší stavby, kde hnízdí v různých výklencích, dutinách, balkonech nebo na římsách. Vlastní hnízdo si tedy nestaví a také ve volné přírodě využívá stará hnízda strak, vran nebo větší dutiny a podobně. Samice snáší 3 až 7 vajec, na kterých sedí zpravidla sama po dobu 25 až 31 dnů. První dny po vylíhnutí mláďat nosí potravu na hnízdo jen samec, samice se na lov vydává až po několika dnech. Potom mláďata krmí oba rodiče 23 až 33 dní. Potravu poštolky tvoří převážně drobní hlodavci, méně často větší hmyz, plazy či měkýši. Některé poštolky ve městech se specializují na vybírání ptačích mláďat z hnízd, převážně holubů. Poštolka loví nezaměnitelným, pro ní typickým způsobem. Při třepotavém letu pozoruje krajinu pod sebou a pokud spatří kořist, zautočí na ní střemhlavým letem. Těsně před dopadem zbrzdí let roztažením křídel a kořist uchopí do pařátu. Poštolka obecná obývá celou Evropu, kromě jejich nejsevernějších částí. Vyskytuje se také ve velké části Asie a v severní Africe. Evropská populace je stálá nebo přelétavá, severní a východní populace poštolek jsou tažné.